nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Jana Švandová. Ahoj, já jsem si všiml, hudba hraje a ty se nezačala pohupovat. No já miluju hudbu a miluju tanec. To mi zůstane asi až do smrti. Jo. A musím ti říct, že jsem si teď zrovna vzpomněla na takovou jednu příhodu, když jsem kdysi jako mladé děvče byla v San Francisku. Mladé děvče, to bylo předloni. No to bylo nedávno. A šla jsem tam na takovou diskotéku a tam tančili mladí lidé a najednou se jako ten pohyb na té diskotéce zastavil těch lidí a tam přišla taková dáma ve věku middle age. Já říkám, že věk middle age je od 40 do 100. Ano. Takže jí tak nějak bylo k té stovce. A ona ti tam začala tančit a byla plná života, temperamentu. A já jsem si říkala, taková bych chtěla být. No a vidíš, že je to tady. No ale počkej, to je taky proto, že my to máme z komunismu, kdy asi od 60 se říkalo přestárlí. Ano, ano, ano. To znamená, dávala ti ta společnost najevo, že už seš tu jako zbytečně dlouho. Hlavně kvůli bytu, penzi a tak dále. A my se z toho pomalu dostáváme, takže já myslím, že to je jenom věc určitýho rozvoje a taky to opustíme. Na druhou stranu přiznejme si, ty třeba seš konkrétně dávaná za vzor toho, jak má vypadat i s dáma ve zralejším věku v middle age. Ano, ano. Ale jak může vypadat dobře a půvabně přesto, že třeba podle teoretických příruček by mohla vypadat hůř. No, ne, stará no. Jsem nezek, ale tak na druhou stranu je na tobě, jestli máš na to nějaké recept, tak bys ho měla prozradit. No. Bylo by nekolegiální, já chápu, že samozřejmě. Nemůžu všecko vyzradit, nemůžeš všecko jo, vyzradit. To by zase všichni byli krásní, to rozumíš, nejde, to bych že chceš mít nějaký privilegium. Ano, ale já si musím teda říct, že to není moc výhoda, jako vypadá dobře, protože když jsi ve věku, kdyby si mohl hrát už ty babičky a starší dámy, tak oni řeknou, no ona už je stará, ale vypadá moc dobře. A zase, když bych mohla hrát ty mladý, tak oni řeknou, ona už je stará, jo, to jo. Už hrát nemůže. No a to je hraní, no tak co s hraním, to je jedno. No, tak ale co já dělám, no tak... Já si toho života tak užívám. A tohle, kdo si užívá, najednou nemá zuby třeba, rozumíš? No. Honzo, kdo si užívá, si... najednou zjistí, že jako je nějak na konci. Tak si nechá udělat nový, ne? No dobře, no ale tak. Ale já ti musím říct, že jsem dneska přemýšlela, kdy my jsme se viděli poprvé. Jestli ty si to pamatuješ, já si to pamatuju nevím, přesně. Nevím, hlavně nesahej do dávno. Nebudu říkat, kolik je to let. Ano. Ale pamatuju si, že to myslím bylo v, nevím v jaké kavárně, ale že to bylo ve Slavii. Ty jsi tam seděl s Michalem Pavlatou a tak jste jako přede mnou hrozně machrovali. A tak jako já jsem machroval do Loňska. Předváděli. A mě to nějak moc nezajímalo a vy jste nevěděli, jakým způsobem mě máte dostat. A pak, počkej, tak, tebe to nezajímalo? No nějak mě to čeče, vy jste se mě nějak moc nelíbili, jo, teď je to trošku jinak, jo, teď možná, teď bys mě možná tehdy... zajímala, ale já už jsem zadaná, rozumíš? Jo, už tehdy jsi byla tak povrchní, že o tom, o čem jsme mluvili, tě nezajímalo. Ne, mě to jenom... vůbec nezajímalo, ale čím jste mě dostali, na to jsem si vzpomněla, vy jste tak na mě koukali a říkali jste, víš, že ti roste knír? A teď já normálně znejistila, začala jsem dělat, ježišmarja, je to možný? Jsem říkala, pardon, utíkala jsem na záchod a teď jsem se tak jako koukala. A ono opravdu, když bylo takový to zvláštní světlo, ano, tak tam bylo takový nějaký chmíří. No. No a my jsme měli takovej stůl ve Slávii, kde to bylo vidět, víš? A kde to bylo? No a já od té doby vlastně jsem začala na sobě pracovat. Jo, takhle. Začala jsem sledovat, jestli mi roste ten knír nebo ne. A začala jsem prostě se toho kníru zbavovat. Čili dneska ten knír nemám. Nemáš. A mohla bych ho mít. Já mám určitou zásluhu na tom, ale to jsem rád. Ale ty máš na tom zásluhu. No to já budu říkat. Víš, proč nemá Jana Švandová knír? Díky mě. To, že jsme jí s kolegou Pavlatou včas upozornili ve Slávii, když už jí to vylítlo, tak od té doby si to hlídá. No. A to se na to nepamatuješ, viď? Tak víš, kolik knída ty holek jsme tam viděli? Já.
My měli takovýhle stůl a chodila jedna s Bíbrem za druhým. Ono to bylo taky výhodný, víš proč? Kráska, nedostupná. A najednou člověk si říkal, no kráska tady s tímhle švihadlem, ale... Víš, ono si tak zličtila pro nás, takže my jsme rázem zase nebyli tak prožárlený, že jsou pro nás ty krásky nedostupné. No takže tak to vlastně nějak začalo, že jo? Že jsem se začala zbavovat toho kníru. No a pak jsem jako, já jsem vlastně měla strašný mindrák, protože jsem zrovna, když jsem byla ta dívka těch 18, tak jsem vlastně byla doba Twiggy, že jo? A já jsem byla teda děvče pěkně vyvinuté a strašně jsem se za to styděla. Takže já jsem chodila taková jako hrbatá a dokonce jsem si kupovala takový ty malý blůžky, aby nebylo vidět, že jsem trošku více vyvinutá. No ale pak přišlo období a já jsem to ukázala světu. Jo, a bylo to dobrý. Kdy byly zlatý časy? No tak... Samozřejmě... Myslím, ode dneška dozadu. Zlatý časy moje, já musím říct, že vlastně mně se nejvíc líbil ten věk po té 40. Po 40. Mm-hmm. Kdy už jsem trošku musela na sobě makat, něco pro to dělat. A vždycky každý řekl, ty už jsi stará, ale ty vypadáš docela dobře, co děláš? No a kdybych byla upřímná, tak já řeknu nic. Nic, no to jsem chtěla já vědět. Já to dělám tak jako všechny ženy. Občas jdu k holiči, občas jdu zacvičit, občas jdu na masáž, občas jdu na nějakou kosmetiku, ale vlastně to dělá každá. Já si myslím, že by to měla každá. No tohle, co jsi vyjmenovala, dělám já. No tak vidíš. A jak krásně vypadá. Teda kosmetiku málo, no, ale taky. Ale ne, já si myslím, že každá žena je krásná a záleží jenom na ní, co ze sebe udělá, aby byla krásná. Takhle, to říkají ženy. Ano. Může se ti stát, že je krásná žena třeba i doma a najednou... se ti změní k nepoznání a říkáš si, kdo jí sem přived. Ale to je věc, jak si stavu duše a tak dále. No ale tak třeba dneska je plno pomůcek pro ženy, že? No je, no tak, ale to je tvoje chyba, když není hezká. Ty seš teď po třetí šťastně vdaná? No, já jsem po třetí šťastně vdaná, doufám, že už naposled. Teda určitě, že v mém věku už to by byla blbost, ale třeba můj kamarád, spolužák z Gimplu, Jirka Bartoška, mi říká, jak může herečka udělat takovou blbost, že se rozvede s plastickým chirurgem, rozvede se s filmovým producentem a vezme si developera. No. Developer je teda takový ten stavitel, že jo? Ano. To je třeba Donald Trump, ale ano. Můj muž není Donald Trump, že jo? Já vím, ale co by si dneska dělala s plastickým chirurgem? Co s ním? No tak já ho dneska nepotřebuji, no, právě. Že jo? No. Co s filmovým producentem? No, taky ho nepotřebuji. Dneska jsi zralá pro developera. No dneska jsem zralá. Někam je postaví. Rozvíjet. No, ale na druhou stranu, jak si ty třeba díváš na to, že ty ženy dneska chodí do těch servisů, v podstatě to už je výměna dílu jak u aut. No. Dokonce častější, protože s autem jdeš jednou za rok, ta žena chodí jednou měsíčně. A na takovou tu kosmetiku důkladnou. No a pak jsou ty výměny těch náhradních dílů. Nemyslím klouby a tak, no, to dělají ne, i chlapy. Ne, ty myslíš těch obličejových náhradních dílů. No, ale tak co si o tom myslíš? Tak když se mění zuby, tak zuby ti tomu, to myslím si, naopak člověku prospěje. No, aby se najedla, ne? No, právě. No. Aby si to necucal z toho dudlíku s tím docelý vlečičky. No ne, nebo žmoula sůlku chleba celý den. Ne, ale jako pokud se to dělá s mírou, tak proč ne? No ne s mírou, tak dneska, když někam přijdeš, tak tam je 20 ženských, který mají rty přes celou hlavu. Takhle, vypadají všechny, dobrý jak dali vás. Ale je tam 20. No, ale pak přijde 8 s takovýhlema prsama, říkají, kde tu máte šatnu a hustilku potřebuju. No, takže ono se z toho stává trošku někdy takový panoptikum, že jsou všichni tak nádherní a tak vyvinutý, že se ti chce jít domů. Jsou dokonalí, no. Dokonalí, no. Tak někdo, já mám takovou jednu kamarádku, to teda nemluvím o sobě, aby si jste myslel, že někdo říká, já mám takovýho kamaráda a přitom ne, to je ne, on. Ne, to mě nenapadlo. Tak já mám takovou kamarádku a ta miluje plastiky, ale ta nemiluje jenom obličeje, všeho. Břicha, zadečku, zúžuje si nohy, teda nemůže si je prodlužovat, že to nejde, že jo? To... No jde asi, ale... To bys musel mít takovýhle chůdy, anebo teda si to nedovedu představit. Tak ta třeba to miluje, ta je to úplná faninka. No jí to jako baví, jako zábava. No a ty to na ní musí být vidět, ne? No ty zákroky. Tak ona už je taková umělá, no. Aha.
No, oni jsou. Ale já ti musím říct, že já jsem nedávno... Ale oni ty lidi to vidí, že když mrknou, že se namáhají vlastně. A pořád mají takový ten výrok. No. A pusurty takhle. Já řekl jako jednu příhodu hezkou. Já teda nevím, jestli to tady můžu říct, ale je to docela veselý. Tak mi to vystřihneme, neboj se. Tak já jsem byla v Americe na návštěvě u mý kamarádky, která zase zkoušela různý krémy. A přišla jednou domů a říkala, Jano, já mám fantastický krém. A ten krém je vyroben z pánské předkošky. Koukáš, jak vypadala ona? Úžasně. Jo. Počkej, ale není všecko. A teď já jsem takhle ani koukala, jako ty na mě koukáš, teď jsem si to představovala, jako jak to asi vyrábějí a jak to získávají. To ne, já jsem si představila, jak si to maže teda. Ale protože já jsem takový pokusný králík, já jsem člověk, který, když vidí reklamu, jako všechny reklamy na mě mohly vydělat, já jdu a koupím to hned. Mm-hmm. Tak já jsem šla a koupila jsem si to. To bylo ve volném prodeji? To bylo v takovém salonu. Jo, speciální salon. Speciální salon, kosmetický. Kosmetický, a koupila jsem si kosmeticko-veterinární vlastně. Počkej, koupila jsem si to a přijela jsem domů a teď jsem si to tak jako nakladla na tu pleť a šla jsem si lehnout večer. A teď najednou manžel, co to tady tak příšerně smrdí? Ježiš. A já říkám, co myslíš, miláčku? No on říká, tady něco smrdí jako spálená guma, jako spálená pneumatika. Já jsem říkala, no miláčku, to jsem já, asi to je ten můj krém, co mám na obličej. A on říkal, jaký krém? Teď jsem mu to všechno vysvětlila. On říkal, no ty seš blázen, takovýho jsem v životě ještě neviděl. No ale je pravda, se pamatuju, Davidova maminka si koupila krém z výtažky z ořechů. Tím se nakrémovala, ráno měla ohromný vlašský ořechy na obličeji. No tak aspoň vidíš, co pro sebe všecko dělá. To dneška pamatuju, ale počkej, ještě mě zaujala jedna věc, ty teď hraješ tchýni, že jo, tady v tom seriálu na Primě, ale zajímavý je to, jaká ty seš tchýně, protože vlastně tvůj syn pracuje v zahraničí a ty máš snachu taky v zahraničí a navíc je máš v Pakistánu. Nebo... Ano, já si myslím, že jsem ideální tchýně, protože mě nevidějí, občas mě akorát slyšejí. No. Takže já si myslím, že jsem ideální tchýně. Já nemám možnost je nějakým způsobem naštvat. Já je vidím občas přes Skype, nebo když jsou tady jednou za půl roku. No ale to jsou nervy, když jsou zrovna v Pakistánu. Musím ti říct, že jsou to nervy. Že jsem netušila, že můj syn jednou něco takového bude dělat, protože on je humanitární pracovník a celý život je v těch nejnebezpečnějších zemích. Takže se svojí partnerkou, která je Angličanka, se seznámili v Afghánistánu. Potom byl v Ugandě, pak byl v Čečně, no a teď jsou v Pakistánu i s mojí malou vnučkou. Takže je to, já když o nich týden nevím, tak jsem trošku nervózní, ale říkám si, jsou to dospělí lidi a vědí sami nejlíp, co můžou dělat. A já vlastně si ho strašně vážím pro to, co dělá a myslím si, že si vybral správně a nakonec jsem ráda, že to dělá, protože je to krásná profese. Jana Švandová.